už jsme odbavený, měli jsme zavazadla jako kromě příručních jak ještě do 20 kilo, tak Marta měla 20,7, tak jsme to trošku ještě museli přeskládat. Letám letí za hodinu, ani jeden z nás jsme v životě neletěli, já jsem třeba v životě ani nebyl na letišti, jo, nebo maximálně jako, že jsem přijel před letiště, ale jsem na to zvědavý, no, jo, na turbulence. Když se nás letí banda, tak se nebojíme, takže... Jo, pohodička, pohodička. Tady mě zabaví kameru, jo. Já musím jít přes nějakého mladýho, to bude fanoušek, tam to bude v pohodě. Tamhle ten typek byl v pohodě, tak já jdu k němu. Tak, právě jsme v bezcelní zóně, každopádně už jsme prošli tou jako úplnou kontrolou a naštěstí tam byl fanoušek, takže Michale, zdravím tě. Tělesná prohlídka nakonec neproběhla, takže jsem spokojený. U Marti málem. Kece. No, až v Itálii budu prohlížet. Teďka razíme ke gateu a pofičíme. Doufám, že mi necháš místečko u okna. Až budem nahoře, tak ho budu chtít otevřít a trošku vyvětrat. To si ještě rozmyslím. Do Benátek, opět po nějakých 8 měsících. Ano. V Benátkách nejsou silnice, tam jsou fakt vyloženě chodníky a další věci, takže dá se říct, skoro jediná možnost, jak se po městě dopravit, pokud nechcete chodit, je, že jsou tady takzvaný jako, je to MHDčko, ale ve skutečnosti to jsou jako lodě, že tady prostě jezdí normálně jako lodní autobusy, když to takhle řeknu. Fotobombs, to dělá fotobombs. Téna, se mi nandali. Tak co, těšíš se? Jo. Konkrétně už mám teda docela velký hlad, takže už jsme ještě nejedli. Kolik je? Krát jsme snídali trošku. Ne? Tak on už je půl druhý. Až budeme najít nějakou dobrou restauraci. To asi nebyl problém tady. Tak. Teď vám ukážu náš pokoj, ve kterém bydlíme v Benátkách dneska. Je to trošku klasy do takového zámeckého stylu. Jsem v životě v něčem takovým podobným nebydlel. Dokonce i skříně jsou také takové. I ten věšák. No, každopádně. Čau, já jsem Stejka, vítám vás u tohohle z toho týdenního vlogu. My jsme s Marťou na dovče. Vlastně začíná to pro nás dneska, což je velikonoční pondělí. Teď jste vlastně viděli všechno, co předcházelo tomu, než jsme se dostali sem do Itálie, do Benátek. Bydlíme vlastně, kolik to může být? 50-100 metrů? No. No, 50-100 metrů od náměstí svatého Marka. A jsme tady na jednu noc. A zítra vyplouváme na takový ty obrovský lodi. Jsou to takový ty kosty, takový ty cruisy, kde ta loď má 253 metrů, takže něco jako Titanic. A vyplouváme vlastně z Benátek, zítra plujeme do Bari, z Bari plujeme do Dubrovníku a z Dubrovníku zpátky do Benátek a v pátek vlastně pro vás, doufám, že včera, nevím jak to stihnu se stříhat, tak se vracíme. Takže si tady to takhle užijeme, vám to samozřejmě natočíme. Na Instagramu určitě proběhla milion fotek, proběhla milion fotek, to dává smysl, takže se máte na co těšit a taková jedna věc, a tak to vy asi už neovlivníte, když se na to díváte, jak budeme stavět v těch městech, tak já nevím, jestli týdenní vlog mám točit ze všeho, protože to bude mít třeba podle mě tak hodinu. Už teďka ten týdenní vlog má víc, než točím normálně třeba za 4 dny, aspoň pro mě ohledně záběru, nějak to se stříhám, tak jestli budu točit úplně všechno, nebo jenom lid, nebo jenom ty města, ale asi to uděláme všechno a pak ještě nějaký solo videjko. Tak jo, jdem užívat Benátky. V Itálii je taková speciální věc a to, že tady nejsou peřiny. Ty hele, co je pod tím zadeku, ale fajnovou. Pamperání. To je hodně fajnová, ty vole, takovou na chatě, ty jo. To možná asi budeme asi spát na tom, podle... Jo, ta deka nebude úplně nejpříjemnější. Wow. No vlastně v tamhle té ulice, tak tam bydlíme. A tady už je náměstí svatého Marka, takže to fakt máme kousíček a je to super. Krásně vyšlo zase počasí. Vždycky, když jsme v Itálii, tak vyjde krásně počasí. Ať koukám na suvenýry, jak koukám Meatfly brýle, tady prostě nevidím. Ani Meatfly trička. Ale ty otvíráky jsou fajnový. Tyhle balonkouky se mi mrtě líbí, to je fakt jako libovka. Oh.
Zachránila jsi mi život, malem mě přejeli. Tak to je top, to musím mít. Toho mopse, toho musím mít, to je úplně perfektní. Hodně pohodová restaurace. Perfekto. Perfekto. Objednali jsme si, já jsem si dal teda škeble se špagetama. No, co si budem, jsem zvyklý trošku na větší porce, ale tak, když tak se někdo dojím, přece jsme v Itálii, tady je jídlo všude. To už je druhý miláček. Vzal jsem si ho miláčka do Itálie. No, Martě si jde fotit kapučíno, no. Pravý italský kapučíno. S trochou cukru. Viděli, jak to víš, že si potřebuje posladit život. Nejlepší na Benátkách je prostě, že si jen tak jdete a můžete klidně zabloudit a jen tak si jdete a užíváte tu cestu. Proto to zrovna točím tady, kde jsou posprejovaný ty stěny, no. To je úplně reprezentativní. No a teď se zase takhle krásně na malinkým náměstí. Italská zmrzka je fakt ta nejlepší zmrzka na celém světě. Co si budem povídat? Ty vole. Rebel, vole. Co mi udělaj? Co mi uděláte? Italové. Found a perfect girl, she's from another world, she puts a smile on my face. Itálii vědí, čím ozvučit katedrálu, ty vole, JBLko, jo. Tak už jsme tady prošli druhou půlku Benátek, kterou jsme nestihli projít loni. Teď jsme tady vyšli za nějakou asi katedrálu nebo za nějaký obrovský gigantický kostel na takový výběžek. A jak vidíte, tady všude voda. Tohle je pak ten široký hlavní kanál. A vypadá to tady mrtě dobře. A dobře se tady fotí fotky. Jo. A v těch brýlích je to ještě stylovější. Borci tady přes den prodávají sliz a různé další věci a večer tady prodávají zase úplně něco jiného. Jako ty Benátky v noci, Benátky večer jsou naprosto luxusní, tady nikdo není. Tady jako ve dne je docela hodně lidí, teďka jak byl svátek, ale takhle večer to tady je prázdný, je to tady všechno krásně osvícený, pak jako perfektní, no. Teď jdem na to náměstí svatého Marka, tak jsme na to zvědaví, přemýšlíme, že se ještě večer vezmeme gondolu. Dávají Aperol Spritz to go, takže to je jako výhodička. Teď jsme byli vlastně ještě v restauraci, kde jsme se najedli, tady jdem s partou a je i teplíčko krásně. Na to, že je furt ještě duben, tak jsem tady jediný v krátkém rukávu, když na to koukám, a určitě jediný v kraťasech, ale je mi teplo. Jak to mají v Benátkách vymyšlený, jo? Ono má dneska pršet večer, má pršet zítra. Tak se rozhodli, nebo tohle dělají si normálně, že tady dělají takovýhle mola, protože tohle to celý bude pod vodou, jelikož se tady nemá ta voda kam sáhnout, když je pod tímhle moře. Takže tady už teďka udělali mola, kdyby náhodou tady se zvedla hladina, že lidi můžou chodit po souši. To je hustý. Tomu říkám hodně stylový stůl tohle. Je to tady takový fancy trošku, co si budeme povídat. Tak máme úterý ráno, my jsme se z Benátek v noci vrátili celkem brzo, asi o 11:30. Každopádně ten bar byl docela hustý, kde jsme včera byli, to bylo uprostřed nějakého obchoďáku, který měl asi 4 patra a zevnitř to bylo jakoby dutý. Teďka čekám, až Martě, já jsem nějaký červený, ale to možná jenom tím světlem tady. I když bylo v noci krásně, tak jakmile jsme přišli, tak za chvilku začalo pršet. Úplně nechcete, aby v Benátkách začalo pršet, protože jak jsem vám včera ukazoval, lidi tady postavili ty mola, takže se očekává nejspíš, že asi se zvedne hladina moře. Zatím je to v pohodě, zatím je to jenom mokrý z deště, ale upřímně nebyl jsem se ještě podívat úplně u těch kanálů, kolik tam zbývá centimetrů do toho, než se to vyleje, takže doufám, že úplně v pohodě a že to krásně stihneme. Protože zhruba ve 2 hodiny se budeme naloďovat na obrovskou loď a na tu se těšte, tu vám ukážu. Prej tam je i kasino, takže pecka. Včera italská kuchyně, ježiš, podle mě je to ta nejlepší kuchyně na celém světě, jo. Že fakt miluju italskou kuchyni a ochutnal jsem svatou trojici, podle mě. A to je pizza, těstoviny a zmrzlina. A potom jsem ochutnal taky 7 aperolů. Čistě jenom proto, abych věděl, v jakých barech je dělají dobrý. Můžu vám říct tohle ve všech. A teď jdou hlásit naše číslo, protože máme 12 plus. Jsme na tom terminálu, teď se budeme naloďovat. Každopádně nevím, jestli je o co vidět, ale jsme furt v sebe v nějakém patře a tady takhle jsou okna a jsou tam vidět okna té lodi a vede to ještě vejš, tak je docela sranda. Co se mi stalo, po cestě vám řeknu potom, ale jako ta loď je velká kráva, jo. 253 metrů má na dílku, takže o pár metrů kratší než Titanic, ale je širší a má větší ponor a větší výtlak.
Takže je větší než Titanic. A to jsem chtěl vždycky. Tak už jsme prošli veškerýma kontrolama. Tady je ta loď, tohle záď. Tak to pěkně pokračuje. Až tamhle dopředu. To je hovado velký. Tak já samozřejmě s tím budem. Prošli jsme posledníma věcma, kterýma jsme ještě museli projít. Už jsme konečně v kabině. Jsme v 8. patře. Tolik patr nemá ani náš barak. Do kterého jsme se teďka přestěhovali. A máme tady i v okno, takže na to mrknem. Hele, na to, že to je tak jako kajuta lodi, jedna z mnoha, tak není vůbec jako malá. Máme tady telku. Než jsme stihli normálně přijít, tak nám tak už jsme tady měli věci. To nám sem dali, takže perfektní, no. Tady máme záchod, koupelnu. Mě by zajímalo, jak tady musí být obrovský nádrže na vodu. Když si vím, že se z toho vaří, z toho se tady meje nádobí pro x tisíc lidí. Každý se tady může vysprchovat, dojít si na záchod. To tady asi musí mít nějakou tu reverzní osmózu. Tak si vyrábí sladká voda ze slaný. Ha, tak a ta postel je veliká jak svino. V pohodě. To je přesně tak měkoučka, jak jsem si představoval. Když ležím tady, tak tady je to. Kdyby náhodou jsme se úplně rozohnili a začalo bys hořet vášní, tak tě tady schladěj. Ty a to je výhled, kámo, z 8. patra. Tak to je paráda. Tohle jsou vlastně jedna strana Benátek a tady nějaká malá čudla loď. Plánuješ, jo, že kdyby něco... Ne, ale tak koukám, kde jsou výtahy. Jasně. To je celá Martě, místo, abys to užívala, tak už hledá nouzový východy. Spíš se podívej, kde tady jsou záchranní vesty, když už se díváš po nouzových východech. No, my to tady budeme teďka projít, najít naše další kámoše, který tady různě jsou, ale věřím, že většina z nich patře. Všimněte si, jak jsou lidi po celém světě pověrčiví, že vynechali číslo 13, že po 12. patře je rovnou 14. Dostali jsme se úplně nahoru do nějaký, já si myslím, že v téhle svý restauraci se asi bude připlácet, protože to tady vypadá takhle. V těch boxech jsou nějaký starý vína a je tady vyhlídka z 12. patra ven, jo. Tady už je to, jako upřímně nejsem si jistý, jestli jako Meatfly mikina a Meatfly tričko je vhodný oblečení zrovna sem. Už jenom proto, že tady je klavír, který je v tuhle tu chvíli přikrytý sametem, což asi mi jasně dává najevo v kraťasech. To není úplně nejlepší volba. Prohledáváme tady loď, prozkoumáváme teda spíš... Našli jsme poklad! Otočím tady YouTube money za celý březen, na tomhle vyhraju. To je pokrový stůl nebo na blackjack nebo něco takového? Na blackjack to vypadá. Na blackjack, pěkně. A tady pak jsou automaty, no. Jo, ono jak tady jsou zrcadla, tak to vypadá, že to je větší. No, my můžeme vyhrát ve sportce. V takových těch velkých kasínech tady mají vždycky auto, že můžeš vyhrát auto. Myslím, že tady mají někde auto. Tady už máte ruletku pěkně poctivou, i žetony tamhle vidím. A tady už jsou pak ty další stoly, že jo, to je hustý. I s tou ruletou hustou. Tak to je fakt pěkný. Tady je to fakt pěkný. Tady se mi líbí. Tady jsou i žebráci normálně. Winner. Je to winner žebrák. Teda. Malý kousek Vegas. Malý kousek Vegas. Jo, tak tady se na chviličku zastavím asi. Fajnovka se tady fotí s kasínem. Tady se mi hrozně líbí tenhle ten bar, který je přímo vlastně napříč. Pak až poplujem po moři, tak tady jako sedět, popíjet a koukat napříč a na moře, tak to musí fakt jako hustý. Mapa lodi, tohle se konkrétně 7. patro, tak co tady všechno je, tak tady docela dost věcí teda upřímně. Tak jsme si to prošli úplně celou loď, od 5. patra až do 12., kde vlastně jakoby jsme my jako turisti a zbytek už je posádky. Každopádně teď bude cvičení, což nás překvapilo, protože jsme nevěděli, že něco takového bude. Takže pro jistotu, ještě když jsme v doku, tak se udělá cvičení pro celou loď. Takže jsme si museli vzít vesty, půjdeme tady do nějakého C-čka, vůbec nevím, kde to je, ale oni nás snad navedou. Takže jsem zvědavý na to cvičení a hlavně na lidi, kteří to taky nevědí a třeba to nezjistili ještě, tak jestli nebudou panikařit, že se loď potápí. Už jsme na palubě, je to tady jak v Titaniku, lidi tady umírají a všem je to jedno, teď tady umřet. Jsme tady asi všude všichni a teď to svítí. Tak a už mě najdou. Marti už odchytli fotografky a už si tady fotěj. A už já modelíno, modelka jedna. Já spím s modelkou. Aha, tak už jsem si zařídil kartičku a mám all inclusive úplně kompletně. Všechno, jídlo, pití. Jídlo bylo all inclusive, ale pití all inclusive.
Za 90 euro, tak za chvilku začnu vydělávat. Protože za začátku sice ano, budu pít a tady ty drinky stojí 8 euro, takže to je 12 drinků, ale po 12. drinku to bude vlastně všechno zdarma. A jak říkal kámoš Erik, zbytek dáme na Matia. Dvojnásobíme to, no jo. Člověk nikdy neví, kam ho zavede 5-6 aperolů. No, my teďka máme nějakou galovečeři, takže já se převlíknu, protože, jak jsem říkal, tohle se není úplně reprezentativní, takže mám s sebou dlouhý tmavý kalhoty. Oh yes, budu reprezentant. Máme tady asi 5 nebo 6 chodový menu, takže tohle je první. Já mám krevetky, Marťa má, ty máš karpáčo nebo? Farmská šunka. Ano, další chod mám takhle tele boloňský, Marťa má nějaký dýňový ňoky s chobotnicí. Dobrou chuť, měl jsi někdy v životě chobotnici? Ne. Tak máš premiéru. Ano. Já nevím, jestli je něco slyšet, jo, my jsme teď na zádi, jsme tady úplně jako sami a jako... Ten úplně prvotní pohled byl na mě šílený, protože jsme asi, já nevím, kolik to může být, 20 metrů jako? 20 metrů vejška. A jako vy z 20 metrů vidíte tohle, ono to na té kameře asi není tak poznat, jo, ale tohle je prostě třeba jako, tak jako 30 metrů, jo. Pěkný vlny děláme, teď jsme vlastně na otevřeném moři a fouká. Wow. To bylo jako ono. Ale my už se blíže dostaneme. Pomoc! Jste se asi hilfe! My jsme se zasekli. Smaří to dolů. Do prdele. Hilfe! Hilfe! To jsme v půl patře, ty vole. Tady je koberec, ty jo. To není prdel, tady se nedá se moc dýchat, ne? Prosím, už má záchvat. Tady se nedá dýchat, ty vole. To je vzduchotěsný. Tak jsme ve výtahu zasekli už tak 5-10 minut. Už to tady trošku vlhne. Už je tady lehce zadýcháno. A jako všichni nás čumí jak na debila, my si děláme prdel, ty vole. Týpek nám tady říká, že máme počkat. Jo, 5 minut. Až už nahrajem, tak oni to pustí. Nechceš nám pomoct, ty vole, tady už se fakt skoro nedá dýchat. Překop se stává to prdel. Marťa už je v nervu. Hele, on může dýchat, on fejkuje. To není fér, jde mu to. Ať nemá nikdo. Je to fakt lepší. Je tam čerstvej. Jo, ale jsi takový tu srunej. Věřím, že tady už je tak 40 stupňů, ty vole. Jové, vzduch je pro sravy, prostě. Proč si došel nám chlastučení sranda, ty vole? Tak, už máme půl třetí, Martě ještě paří. Já už jsem se rozhodl teda, že půjdu spát, ale na dobrou noc jsem si samozřejmě objednal aperol. Každopádně, co mě přišlo vtipný, tak je to, že zrovna když jsem šel spát, tak nám takhle kekadu tam dávali jakoby papíry k tomu, co se bude dít zítra, kolik přijedeme, co se tam bude dít, jaký tam jsou přehlídky, co my můžeme třeba dělat tady na té lodi. Já přemýšlím, že jako dneska jsme víceméně fakt jako prozkoumávali, co tady je, hodně. Jako jedli, zkoušeli jsme tu kuchyni, tady toho jídla je fakt hodně. Moře je trošku neklidný, takže cítím, jak se ta loď hejbe. Nečekal jsem teda, že se bude takhle hejbat, jako u večeře se fakt jako kymácela, to fakt bylo jako vidět. Teď je to fakt takový už jakoby pohodový a ráno, až nás zbudí sluníčko, hrozně se na to těším. Hrozně se fakt těším na to, až vstanem a tady nad postelí nám prostě bude zářit okno a tam uvidíme to moře. Bude to úplně luxusní. Už jsme takhle v noci byli nahoře na palubě, byli jsme jak na zádi, tak na přídi. Víceméně jsme si to prošli celý několikrát, takže takhle díky prvnímu dnu už víme, co kde je. Zítra plánuju trošku jako navštívit kasino. Uvidím, jak se mi tam podaří. Vezmu tam asi kamerku, nevím, jestli teda mi dovolí točit jako v průběhu toho kasína, ale chci tam jako něco zkusit, protože jsem v kasínu v životě nebyl. Každopádně teďka budu spát, aby jsme ráno byli ready na snídani, i když ono od nějakých 8 od rána až někdy do, jako fakt jako do noci je prostě non-stop otevřená kuchyň, takže víceméně jedno, kdy vstanu, což je super na rozdíl od klasických hotelů. Jsem zvědavý upřímně, jak usnu na lodi, která se tak jako, je to cítit trošku, že se jako, vy si řeknete, ta loď má čtvrt kilometru, nepocítíte to, že se kymácí nebo že je na moři, ale když takhle jako stojím, hele, je to trošku cítit, ale fakt miniaturně, ale je to cítit prostě, že nejste na zemi. Tak jsem zvědavý, jestli mě to buď ukolíbá,
anebo kvůli tomu nebudu moct usnout. Ráno se vám ozvu a dám vám vědět, jak to bylo. Tak, máme středu dopoledne, první noc na lodi, byl to takový, mohl bych říct, takový hodně zvláštní pocit, protože přece jen plujete. To znamená, že nejste na něčem statickým, co se nehejbe. Je to trošku cítit, fakt, když se na to člověk nezaměří, tak to moc necítí, ale když se na to, jako, když to člověk vnímá, tak to cítí. No, pamparáda prostě. Žádná mouřka, nic. No, takže včera, když jsem měl trošku aperolis, tak jsem vlastně už se jako tako vyvažoval. Lehnete si, spíte a ráno se prostě probudíte, úplně v pohodě. Furt se houpete, takže máte pocit, že furt ještě v sobě máte nějaký zbytkáč, jak se tohle trošku houpe, takže to zvláštní pocit. Ale teďka se otevřelo, protože tady to funguje, takže tady je několik restaurací, a vždycky se v nějaký moment nějaká otevře, nějaká jiná se třeba zavře, otevře, víc se jich otevře, pár se jich zavře, protože se jako časově střídá, točí. Takže tady je non-stop prostě přístup k jídlu a teď se otevřela burgerárna, takže jdeme na burger. Perfekto. Nam, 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 nam. Ten neomezený přístup k hamburgeru mě jednou asi zabije. Každopádně to jídlo, pití. Máme takhle hnedka s krásným výhledem na Bari, což je druhý největší jeho italský město. Se 400 tisíci obyvatelama. A tam se půjdeme podívat. Do přístavu sebou máme i doprovodné vozidlo. A tamhle kotví další obrovská loď Aida Bella. Ale je menší, je o metr menší než ta naše. Tak už jsme vystoupili v Bari. A hnedka jsme tady přišli k týhle z tý paparádní bazilice. Nezapomeň říct, že Martě málem šlápla do hovna. Jediný v Itálii a málem jsem ho vymetl. Jsem ji zachránil. A naštěstí mě Kubiček zachránil. Moje nohy jsou super. Papež tady měl svatou tour, tyjo. Něco jako youtubeři mají, tak mají papež. Papež a kardinálové. Nemuseli připravit červený koberec, já to klidně zvládnu i po normálním, jako, tak díky. Tak tyhle kazety jsou tady hodně dlouho, ty smrtonostná, Brian Dvojka, ty vole, Jean-Claude Van Damme, úplná novinka v té době ještě, jsou tak vybledlí, ty vole. No a my už jdeme zpátky k lodi a sakra, tak počkej, já vám ji natočím takhle, ona je úplně gigantická, jak sviň. Fakt jako když si člověk vedle toho stupne, tak tomu nevěří, ty jo, ale fakt velká. Tak Bari už máme zase, Bari, to město fakt je dobrý, jako Bari máme za sebou, Tour de Bari. Teď se vracíme zpátky na loď a asi nám tam takhle naváží různý věci, různý jídla. No a to je krásně takhle točit proti světlu, no, ale ono to jinak nejde. A za nějakou, hele, za půl hodiny začíná večeře. Večeře jdeme na čas. Po nějakých 5-6 chodech, takže docela sranda. Bari, v životě jsem o tom neslyšel, ale fakt je to krásné město. Takže pokud někdy budete mít cestu do Itálie, tak si sem klidně na jeden den zajďte, fakt je to pěkný. Jsem nadšená úplně ze všeho. Soul inclusive nejvíc na alkohol. Ne, já samozřejmě pím jenom na alkohol, mami neboj. Nebudu dělat ostudu. Jasně. Akorát, že v mezinárodních vodách, jak si je trošku dražší internet, tam 1 MB stojí 250 korun, takže... Takže úplně se jako nevyplatí stahovat, no. Ano, jsme, tak, jako... třeba film, pokud... film by mohl stát milion, takže nechcete, takže sranda, no. Pokud nechcete jako milionový dluhy, tak se vyplatí si to. Pak musíš zničit SIM kartu úplně. Já doufám, že jste se koukali na můj Instagram nebo na náš Instagram, určitě tam mrkněte, pokud ano, jste ještě neviděli. My se teďka vracíme, večer bude další disco. Včera to disco bylo trošku větší, viď, Maci? Já jsem šel spát ve 2. Marťa přišla v nespecifikovanou ranní hodinu a v doprovodu ochranky skoro. Ne, já ne. Ty ne, ale jeden... Ale přišla jsem a ani si toho nevšim, takže všechno v pořádku. Jo no, my tam totiž máme jenom jednu peřinu, nebo jednu deku a ta má asi 2,5 metru. Jo, jo. 2,5 metru na 2,5 metru, to je úplně gigantická. No, jako nepřijde mi, že by se mi nějak přetahovali. Takže dneska jako nebude deportace s ochrankou. No, tak to zase jako nemůžu to je fakt, no. Je možný, že jo. Už jsme na lodi a já myslím, že je ten správný čas vyrazit do společnosti přesně v těch botech. Na lodích mají taky obchody, většinou, ale teda s trošku dražším gírem teda, než je normál. Ale mají tady G-Shocky, ty jsem kupoval brachovi k Vánocům.
Borci, právě teďka jsem si zahrál na Dennyho parťáky a obral jsem kasino. Sadil jsem 20 euro a mám kilčo. No není to krásný, není to krásný. Aspoň mi to zaplatilo tu pokutu u revizora, co jsem měl 60 euro. A za 30 euro jsem se tady koupil maketu téhle lodi, takže vlastně jsem jenom 10 v mínusu. No to je krása. Máme čtvrtek a takový ten pocit, když jdete spát a z okna vidíte moře, probudíte se a jste v Králově přístavišti. Ano, Dubrovník je hlavní lokace pro natáčení King's Landing v Game of Thrones. Tak, teď jsem osprchovaný, teď půjdu na snídani a včerejšek perfektní, byli jsme zhruba asi do 4 do rána, ale tak podjeli jsme kasino, že? Pak jsme kecali ještě s klukama, takže páně, teď se půjdeme pojít na tu vyhlídku a doufám, že to fakt bude vypadat hodně podobně jako ve filmu. Nebo v seriálu. Ta Aida, ta nás normálně pronásleduje. Ty lodi jsou velký jak kráva. Ale fakt to počasí je úplně nádherný. Fakt to krásně vyšlo. Není hnusně, to moře nebouří. Je to klidný. I když věřím, že na takovýhle lodi to ani moc poznat není. Jako to, občas to večer trošku houpe, ale jinak je to pecka. Běžím. Každopádně tady je v celý svý kráse. Chorvatsko je krásně vidět. Tak, už jsme v Dubrovníku, už jsme tady prozkoumali pár věcí, jako některé lokace jsou trošku povědomí, ale nemám to teďka úplně jako detailně nakoukaný, že bych koukal na ty první série takhle dlouho, třeba 10krát za sebou, abych to poznal. Každopádně všude tady mají obchody s Game of Thrones tématikou, takže to je takový pěkný, že mají všude trička, mají tady všude různý věci. My jdeme teďka projít další věci, omrkneme to a třeba nám něco přijde hodně povědomí. Třeba tahle cesta, kde se podle mě natáčelo to, jak šla Cersei a bylo to shame. Tak mám takový tušení, že tady byla ta mapa a tam byla Cersei s Jaimem. Tak normálně se mi vybila kamera, když jsme točili právě v tom Dubrovníku, kde byly ty super lokace toho Game of Thrones, takže aspoň jsem to měl na Instagramu, doufám, že jste se na to podívali, ale už teďka věřím, že tenhle ten týdenní vlog bude trošku dlouhej. My s Martou teďka jdeme na oběd, už zrovna teďka vám to není moc vidět, jo, ale vyplouváme z Hrvatska a plujeme zpátky do Benátek. Tak dneska jsme měli gala večer a gala večeři. Každopádně nakonec jsme to s borcema udělali, takže jsme na gala večeři nešli a udělali jsme si gala buffet. Protože tady jsou ty speciální karty, na který máte vlastně neomezený drinky a to můžete mít a nemusíte. My to máme s Martou, protože se to vyplatí, aspoň nám. Každopádně kámoš vždycky, hele, tak mi tam něco vem a já říkám, a co bys chtěl? A on, hele, překvapně. Tak první drink byl cappuccino s pomerančem, to byl hodně překvapený. A druhý takzvaný Pink Panther, růžový panter, což je nealkoholický drink asi z jahod. Nahoře je šlehačka, na tom je taková ta sladká třešnička. Velmi si to užíval, asi čekal něco jiného. Každopádně ano, i dneska jsem propadl hazardu, i když to není hazard, protože není to riskování, když víte, jak vyhrát. A šel jsem zas na ruletku a včera jsem tam vlastně vyhastl z 20. jako v eurech, z 20 euro 100 euro a dneska z 20 euro 120 euro, takže dost nákladů spojených s touto dovolenou se mi právě zaplatilo. No a my v 8 ráno budeme v Benátkách, což je asi za 5 hodin a v 10 ráno máme vylodění z toho kolosu a odpoledne nám jede letí letadlo. Ten první let to bylo docela šílený, ale až na to stoupání to fakt bylo v pohodě, tak jsem zvědavý na tohleto. Má být trošku pod mrakem, takže se toho docela obávám, protože ten první let byl úplně dokonalý, jelikož vyšlo úplně všechno. A pak nejspíš se vrhnu do stříhání tohohle videa, což bude taky docela pěkný hardcore, protože to v sobotu v 10 chci vydat, ale dostanu se domů třeba v pátek v 6 večer a věřím, že budu dost unavený. A navíc ještě musím stihnout udělat 20 faktů, takže to bude docela sranda. Takže na 100% to ještě nevím, jak to stihnu, ale pokusím se. No hele, při nejhorším, v neděli místo 20 faktů vydám jiný video, 20 faktů vydám v úterý, ono se za stolik nestane. Jsem nějaký popálenější asi trošku, no. No jo, jsem? Dobrý, fajn, ani jsem se neslunil. No je pátek večer, já zrovna teďka v týdenním vlogu jsem v momentě, kdy říkám, že nevím, jestli to stihnu sestříhat takhle. Máme 9:30 večer. Záběru tam je jak
fakt jako hodně, jak pokokot. Když to řeknu, tak teď jsem tady. Takhle na začátku tohle, to celý mě ještě čeká, je to hodinka, dvě minuty v tuhle chvíli, uvidíme, jak to budu stíhat. Ale pokusím se, aby to vyšlo přesně tak, jak to má. Jinak, když jsme letěli sem, zpátky do České republiky, tak nás chytla turbulence, takže jsem si zažil už i turbulence, ale upřímně, myslel jsem si, že budu mít větší strach z lítání. Možná je to tím, že jsem unavený, takže se mi vlastně spíš chtělo spát a ta turbulence mě spíš uspala, protože jsem se přišel, když sedím ve vlaku. Upřímně, měl jsem z toho větší strach, takže lítání mi asi vadit nebude, což je strašně fajn, protože do budoucna s Marťou samozřejmě plánujeme víc cestovat, než jen takhle jednorázově, jednou za celý život. Tak po 4 hodinách spánku, který byl vlastně včera, na té lodi, tak teď je 12:30 ráno, já už to mám dostříhaný, nebo respektive mám dostříhaný video do téhle doby, takže teď vám jenom řeknu, co nám týden dal a týden vzal. Úterý to byl Vyš, takže se na to určitě zpětně podívejte, i když já předpokládám, že už jste to asi všichni viděli. Ve středu to byl takový blind challenge, takový slepej challenge, kde jsme hádali postavičky nejen z Avengerů. No a ve čtvrtek to byly takový ty největší blbosti, nebo takový spíš nelogičnosti a chyby v amerických filmech, v takových těch nejznámějších filmech, tak se na to taky podívejte. A zítra 20 faktů nejspíš, nechte se překvapit, pokud to stihnu natočit, pokud ne, tak to budou Guinnessovy rekordy a 20 faktů bude v úterý. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se třeba u dalšího vlogu a ahoj.